Byl jsem jimi tehdy velice uchvácen. Ne proto, že byli dva, ale protože jejich osobnosti byly tanečně velmi silné. A měli v sobě něco, co jsem v tanci vždy hledal. Něco lidského, nestrojeného. Vzpomíná choreograf hamburského baletu John Neumayer. A také měli zájem. Bylo to velmi legrační, protože jsem je požádal, přestože jsem je viděl v soutěži, aby sem přijeli předtančit. Byli z Československa, takže přirozeně, navíc ještě neměli ukončenou školu, bylo těžké najít vhodný termín. A když se termín konečně našel, jeden z nich onemocněl. Ten druhý mi zavolal, už nevím, který z nich to byl, a řekl, na předtančení mohu přijet jen já, ale můj bratr je úplně stejný. Bude vám to jasné? No, nakonec jsem je oba přijel. Ota tancoval v Neumayerově baletu Sylvie roli Amora. To je úžasně zajímavá role, protože se od začátku až do konce proměňuje. Vůbec nezůstává stejná. Ta role se mi velmi líbila, ale nebyl jsem do ní obsazen a tak jsem se jen na Otu díval. A najednou Ota onemocněl a my měli jet na turné a nebylo druhé obsazení. Tak mi John Neumayer nařídil, musíš se to naučit. Začal jsem hned zkoušet, ale měl jsem na to jen 4 dny. Ale díky tomu, že jsem o tu tak dlouho pozoroval, učil jsem se kroky prostým memorováním. Tím, že jsme dvojčata, máme někdy stejnou koordinaci pohybů. Oto a já tancujeme sice velmi odlišně, ale pokud bych se musel učit kroky od někoho jiného, musel bych nejdřív najít sám sebe, takže by to trvalo mnohem déle. Ale protože jsem to přebíral od Oty, mohl jsem to napodobovat a dělat stejné věci. Za normálních okolností bych do toho vložil sám sebe, tancuji totiž velmi odlišně. Ale když jsem se to měl naučit za 4 dny, tak jsem zvolil ten první postup, kvůli Otovi. Ludvík byl jako vladař velmi citlivý, ale zároveň i silný. Mám rád toto závěrečné padedé. Tancuji je s Alžbětou a v samotném závěru pak s Otou. Je to krásná hudba, která mě přivádí do varu. Na konci představení jsem hodně vyčerpaný, ale miluji to. Před tímto padedé přicházím na jeviště a v té chvíli se setkávám se svým bratrem. Vnímám to velmi emocionálně a silně, protože vidím Jiřího, jak je strašně unavený. A někdy pociťuji i určitý druh smutku, protože tam přicházím a král bude muset zemřít. Zahyne v jezeře, což se stane na jevišti. A jakmile vidím bratra, přijdu k němu a řeknu, neboj se, pomůžu ti.
S Otou se cítím nejistěji. Vím, když jsem trochu pozadu, nebo se pohybují rychleji, nebo on je naopak pomalejší. Pořád zůstáváme spolu. Umíme tančit velmi podobně. Víte, když žijete ve velkém městě, jako teď já, a přijdete najednou do cirkusu, začnou se vám vracet vzpomínky, co jste dělali, když jste byli malí. Když vidím pobíhat kolem malé děti, vzpomínám si, že jsme byli úplně stejní. Měli jsme volnost a mohli navštěvovat cizí města a nalézat spoustu kamarádů i mimo cirkus. Bylo to opravdu skvělé, zažili jsme spoustu legrace. Když jsem byl malý chlapec, žil jsem jen samou zábavou. Nemusel jsem pracovat ani vůbec nic dělat. Mohl jsem si jen hrát a pobíhat s kamarády. A to bylo fajn. Podívejte, tohle se nazývá manéž. Jsme teď v manéži. Když to vyjádříte baletní řečí, znamená to skákat do kruhu. Mnoho lidí z baletního světa vůbec neví, odkud to pochází, ale je to tohle. Pochází to z cirkusu. Občas jsou to velmi podobné věci, ale vy si je neuvědomujete. Byli jsme si velmi podobní. Když jsme byli malí, tak myslím, že jsme měli i stejnou povahu. Pak po určité době jsme ale začali vypadat dost odlišně a také naše povahy se začaly rozvíjet jinak. Mluvil jsem dneska se svou kamarádkou, která pracuje v cirkuse, a ta mi řekla, že Ota byl ten, který vždycky trochu víc zlobil. Já byl stydlivější a nechci říct poslušný, ale... Ota má široké srdce. Je velmi citlivý. Vím, že se na něj můžu absolutně spolehnout. Pořád mi pomáhá a pokud mám nějaké problémy, tak mu zavolám a on hned přijde ke mně do bytu a pomůže mi. Vím, že by to mezi bratry mělo takhle fungovat, ale u nás je to ještě silnější, protože jsme s Otou dvojčata.